Kam pak ty chlapi šli? S tou koloběžkou. Tamhle něco stojí. No jo. Tamhle něco stojí a běhá. A už tam jsou. Tak. Vylazili za čerstvo, dokud ještě hezky. Sobkovice. Pojedem, nepojedem? Nebo jak to bude? A tamhle letí balón. Jak se zdá. Nad Sobkovicema. Už běží chlapec. Tak, natáčíš dědu a tátu, jo? Dělají blbosti, víš? Dobrý? Koukej, Pati, já ti ukážu balón, koukej, no. Koukej, Pati, hele. Můžu pak ještě? Můžu taky. Vidíš, hele. Můžu taky? Vidíš balón teďka? No, to je špatně. Vidíš ho? Počkej. Počkej. Pati, hele. To jsem se mi stativ na to. Vidíš balón? V tom okýnku, vidíš ho? Bím, tady. Jak tam letí? Tamhle, to je Tam letí, vidíš no. ho? Nějaký provázek a nebo brzdu. Budeme potřebovat asi. Nebo příště koupit s brzdou nádu. To jo. Je to rychlý, viď? Pojeď. Já pojedu. Já to neumím. Ukaž mi to, jak se to dělá. Chytneš řídítka, dáš tam nohu a pak? Co teďka? Jo, odrazíš se. No, vidíš to. A už jedeš. Abys mě nezajel. Ježiš, no, výborně. Výborně. A budeme mít koníčka doma. Tati, hlavně prosím na oru. Už tam není hovínko. Tam hovínko. Naběžte. Hovínko. Přijde domů a řekne, mám hovínko, maminka. No, už je to tady vzát. No přesně. Ne, to je z koníčka. Mám hovínko, běžka. Ty zběhal na záchod? Jo, tak to je cesta. A už jedem. To je jiný povrch. Už jedem. Pojď, honem, já tě chytím. Já tě chytím. Tam to půjde špatně. Co pak?
Pojď. Kamarka do garáže. Ne, to jsem já udělal. Tak ošilej to zase nemá na to, že nebudu Co vy tady děláte? Jdeme na kameru! Vyjadíme. Vy řádíte, jo? Kde jsi byl před chvilkou? Pojď, kde jsi byl? Dobrý? Dávej. Dávej ty. Dobrý? Co to dělá? Je! Ale tady pro Lizáčovi všude dělá hodinu a pak jde je. Kriste. Harvačka. Pati, vy bojujete spolu. Sník sumo, jo? Vyhrála jsem! Ty jsi vyhrál? Pati? Je, baba. Kdo vyhrál? Pojďko, skoč na mě. Hop na mě. Hopla. Opatrně, ale. Je. Tady ne proti. Páťa vyhrál a má tady i kavičku. Jo. Tak pojď. Paníko, a skoč na mě. Jsem k tomu přinucená. Hop na mě. No hop. A jo. O, pomoc. Kriste, Ježíši Kriste. Jako. Kamarádka má svatbu. Aha. Jo, prosím tě. První. Prosím. Co to zase kecáš ty? Nekecám. Nikolo, 7. srpna Vyvodíme to. Pohlídáš holky. pohlídáš holky. Na jednu noc. Kdo? Nikola. Jo.